Ahoj, tady Filip. Ahoj, tady Petra. Jak už možná víte, jsme z Gentleman Store, kde řešíme primárně pánskou módu a oblečení a všechno, co se toho týká. Do dnešního dílu našeho podcastu GS Talk jsme si pozvali Martina Vynětala, marketingového guru a spoluzakladatele cenami ověnčené agentury Boomerang, která mimochodem stojí za řadou velmi úspěšných reklamních kampaní z oblasti obsahového marketingu. Tak Martine, my pro tebe máme na začátek 10 rychlých otázek. Tvůj nejdražší kousek v šatníku. Nejdražší? Zimní bunda Moncler 38 tisíc. I s cenou takhle hezky na začátek. Pěkná odpověď. A nejoblíbenější kousek v šatníku? To se mění. To se mění každý týden. A aktuálně? Dneska? Asi boty tím dneska na sobě. Perka. Chceš ukázat na kameru? To bych musel zvedat nohu a to by mohlo být nebezpečný, ale možná teď jsem si koupil první svoje G-Star kalhoty, takový s kapsama, zelený mám je taky dneska na sobě a ty nosím tak třeba 3 dny ze 7, takže ty jsou fakt oblíbený. A čí styl se ti líbí? Nebo kde se inspiruješ? Nejvíc na internetu. Koukám po ulicích, to samozřejmě koukám, na ženský, na chlapy, ale nejvíce dívám na internet, když něco uvidím, tak to začnu googlovat. To znamená, začnu jako se dívat, jak se ta věc nosí, v jakých kombinacích, jestli já jsem vlastně ten typ pro tu věc nebo nejsem, jestli to spíš nosí jako hubený kluci nebo spíš jako silný kluci a tak dále. Podle toho, že řekl bych, že Google asi nejvíc. Rozhodně nejsem třeba Pinteresták, což hodně lidí dělá. Nebo Instagramový? Hele, já Instagram nevnímám z hlediska módy. Nemám tam napojenou módu na svůj Instagram, mám tam úplně jiný témata než módu. A kolik měsíčně utratíš za módu? Nebo za oblečení? Průměrně, protože jsou měsíce, kdy si nic nekoupím, nakupuju chlapským stylem, to znamená mnoho měsíců si nic nekoupím a pak to vezmu ve velkým během 2 měsíců, ale já bych řekl, že průměrná útrata za módu bude, asi nemůžu říct. Já bych řekl, o něco menší, než je průměrný plat v České republice. No a kolik najednou si nejvíc utratil? To vám taky nemůžeš říct. 150 tisíc jsem utratil nejvíc najednou, když jsem byl v Londýně a jeden z těch cílů, kromě turismu, bylo právě i si nakoupit věci. Takže jsem to bral tak, že si nakoupím třeba na rok a půl šatník nebo nějaký nový věci, ale chtěl jsem hlavně hodně basic, kabát, oblek, boty, takže většinou položky, které stojí 10 až 30 tisíc za kus, takže ono to nebylo tolik kousků popravdě. A kdybys měl neomezený rozpočet, tak utrácel bys víc a případně jaký značky by se skupoval? Rozhodně bych utrácel víc, jo? Protože mám módu rád a rád nakupuju. A šel bych, kombinoval bych 3 věci dohromady. Asi to tak dělám i v svém životě, takže bych to jenom jako zvětšil. A první věc by bylo konfekce, kterou mám rád, jako je právě třeba G-Star, Replay nebo něco od Vermontu, tak tohle. Druhá věc je, šel bych do nějakých samozřejmě značek z pařížský, Itálie, Paříž, Londýn, takže nějaký jakoby velký značky, které se mi líbí, protože mají hodně zajímavý ty kusy, které v té konfekci tak nenajdeš. A pak by šel nějakého made to measure, protože by spoustu věcí, které chci na míru, ať už to je třeba nějaká bunda, jako mám třeba na sebe dneska, nebo oblek, nebo košile, a tam si myslím, že made to measure je nejlepší způsob, jak si tu věc nakoupit. Jasně, to dává smysl. No a na jaký kousek ze svého šatníku jsi nejvíc pyšnej? Prostě nějaký, ke kterému máš sentimentální vztah. O mně se ví, že občas rád nosím tepláky, tak ty mám fakt rád. Občas mám i rád to, že se tím boří nějaký tabu na místech, kde nečekají lidi, že budeš mít tepláky, než bych s nima chodil do divadla, to nedělám. Ale občas mám rád být trošku drzej, takže asi takovej nejdrzejší kousek, který mám, je mikina od Balenciágy. A je drzá v tom, že je to úplně obyčejná černá mikina, která na sobě nemá vůbec nic zajímavého, jenom tu cenovku. To znamená, že každý, kdo tě potká, si myslí, že jsi úplný blázen, že jsi tu mikinu koupil, protože ona vlastně nemá tu hodnotu. Ale myslím obecně, že Balenciaga je takový zlobivý dítě módy a že právě testují ty hrany toho, kam až lze zajít, buď v extravaganci, nebo v té ceně toho výrobku. Takže je to takový styčený prostředník lidem,
který se nechají vyprovokovat. No a možná taky v těch příbězích, ne? Balenciaga nedávno měla docela kontroverzní kampaň, takže i ty příběhy má. Jo, jo, ale je to brand. Takový prostě drzej brand a to se mi na ní vlastně Fracek. Líbí. Fracek, jo. Umíš prát a žehlit? Peru? Ne, že umím, jo. Já peru. U nás doma ten, kdo pere, jsem já. Mám rád péči o oblečení. Dokonce jsem chlap, který se dívá na cedulky, jak se to pere. A třídím to nejen podle barev, ale třídím to i podle teploty. Takže jo, ale nežehlím. Žehlí paní hospodyně Petra, takže nežehlím. To ne. Proč jsi u Martina? No, to je můj druhý job. A čím se voníš? Mám 3 parfémy. A celý život mě doprovází Bellamy od Hermes. Ta je taková jako klasika, kterou používám 4 dny ze 7. Teď jsem objevil před pár měsící repliku od, a já to nedokážu vyslovit, Magniela? I Thierry Mugler? Ne, Maison Magniela. Jo, už jsme se o tom bavili. Já bohužel, já nedokážu tu značku jako... Nedokáží dobře vyslovit, ale jmenují se Replika. Replika, oni mají různé, jo. Sunny Day a takové. Jo, jo, tak já mám By the Fire Place, okay. Takže jakoby to mám takové jako teplá, sladká, kořeněná, vůně trochu Arábie, bych řekl. Mi to připomíná. A pak používám sportovní vůni, kterou používám do posilovny a tam to dost střídám. Tam jsem promiskuitní, takže tam jako co mě zrovna tak jako zaujme, a tam jdu do nějakých vlastně trošku jako citrusů, trošku něčeho lehkého, co vlastně chceš použít. Trochu jako toaletní vodu, trochu jako deodorant a tak dále. Ale objevil jsem 2 skvělé věci, o kterých jsem teď nedávno mluvil. Jedna je sprej na tělo, to jsem nevěděl, že existuje. A parfém do vlasů. Tak to jsem teď objevil. Ten nemá alkohol, protože ty vlasy potom nevysouší. Aha, ok. Tak to jsem teď dostal k Vánocům, to jsem dostal k Vánocům, tak to jako byl takový objev pro mě. No a jaký to je parfém? Vlasový? Nevím. Je to nějaká, prosím tě, snad rakouská značka, což je na tom ještě bizarnější, protože nevím, jestli Rakousko má nějaký slavný parfémáře. No, jsme na konci našich 10 otázek. A poslední. No, já jsem to viděla. A poslední otázka. Umíš si uvázat kravatu a i motýlka? Umím si uvázat kravatu. Počkej, jako vázacího motýlka. To je důležitý. Umím si zapnout motýlka. Proto jsem chtěl odpovědět právě vtipně, že si umím zavázat kravatu velmi rychle, velmi dobře, protože to dělám často. A umím si zapnout motýlka na suchý zip. No já jsem tě tak jako rychle na to nepustil. Ale i Tom Ford má motýlky na zip. Krásný, sametový, tlustý motýlky, takže nás chlapi, co to neumějí, vysvobodí. Tak jo. Tak jo, tak jsme na konci 10 otázek a jdeme dál. V našem podcastu vlastně se snažíme vystopovat, jaký přístup mají naši hosté k módě, vlastně jak to máš ty s módou, co pro tebe móda znamená, nebo spíš oblečení, vlastně máš rád oblečení, řešíš to jak? Takových jako 100 otázek na začátku. Z těch 10 otázek asi bylo vlastně to řeším dost detailně. Mám rád módu, rád se tím zabývám, rád o tom přemýšlím. Je to, myslím si, spojený šířejc s nějakým smyslem pro estetiku, která mě přivedla třeba i k té práci, kterou dělám, což je reklama. A ta vyžaduje nějakým způsobem estetické vnímání světa, značek a tak dále. Ta vizuální stránka je tam silná. Takže mám to rád a měl jsem rád, myslím si, skoro vždycky. Ne, že bych se vždycky uměl dobře oblíknout, nebo že bych měl jako... Proto nadání, to si nemyslím, ale jsem schopen odkoukávat věci a kopírovat. Nejsem rozhodně originální tvůrce, nejsem člověk, který vymyslí, co bych měl nosit, který zkombinuje nové věci dohromady. To nemám v sobě, ale mám v sobě tu schopnost koukat se a se vlastně jako kopírovat tak, aby mi to sedělo. Což taky ne vždycky se podaří, to je jasný. Takže jo, mám to rád, módu řeším a určitě se ráno zamýšlím, co si vezmu a někdy se zamýšlím jeden předtím. Kdy to začalo? Kdy se začal o tu módu zajímat? Byl to třeba v pubertě nebo až později v dospělosti? No třeba měli jste někoho v rodině? Vůbec. Naše rodina, myslím si, že vůbec neřeší módu nebo odívání jako téma. To si vůbec nemyslím. Kde mě to tak mohlo postihnout, co? Já si myslím, že co mě vzpomínky sahají, tak je to spíš až po tom 20. roce věku, asi když už jsem byl dospělej. Řekl bych, že až po tom 20. roce věku, možná to je spojený s tím, že jsem začal vydělávat, možná to je spojený s tím, že jsem začal pracovat v marketingu a tím pádem jsem začal
cítit nějakou potřebu, abych tomu byl i nějakým způsobem oblečen, nebo vyjadřoval se nějak skrze oblečení vůči klientům, vůči kolegům v práci, vůči tomu světu, vůči tomu, vůči té ulici. No a dneska je to hobby, dneska je to super, dneska to mám rád. Ty jsi v jednom podcastu říkal, že jsi odmala chtěl líbit, vlastně jo. Proč jsi jako chtěl líbit? Hele, jako, to nevím, na to by kvůli sobě nebo kvůli okolí? No to je dobrá otázka, na kterou by odpověděl jistě můj psychoterapeut, který ho bohužel nemám zatím, nebo teď. Ale hele, nevím, myslím si, že to asi ve mně bylo v dětství něco, že jsem chtěl nějakým způsobem působit na ten svět, ale pamatuju si to opravdu jako čistě, že mi záleželo na tom, jak mě ostatní vidějí. Mm-hmm. A součástí toho bylo i to oblečení. Ne ve smyslu módy, ale ve smyslu nějaké upravenosti, nějakého stylu. Ale nevěděl jsem určitě ještě v tu chvíli, že to je móda, nebo že to bude koníček, nebo něco takového, to určitě ne. Mm-hmm. A ty jsi říkal, že to oblečení vlastně na začátku tvé kariéry sehrálo nějakou roli, že ti možná trošku pomohlo v tom začátku. V čem a jak? Dodávalo mi sebevědomí, protože když jsem začal v 22 v marketingu, tak jsem na sebou neměl žádnou praxi, neměl jsem žádný vzdělání ani marketingový a tím pádem to, čím jsem to doháněl, byly dvě věci. Ta první je tvrdá práce a ta druhá je, jak působím na lidi. Protože lidi na první pohled nějakým způsobem tě soudějí a pokud vyjdeš jim v tom vstříc nebo tím vyjadřuješ svým postojem, svým oblečením něco, tak si to usnadníš. Takže jsem hodně se zamknul do formální módy. Takže mezi tím 20. a 35. rokem jsem docela hodně jel v oblecích, v košilích nebo v takovém jakoby preppy stylu, tehdy to tady hodně reprezentoval Gant nebo Tommy Hilfiger. Takže hodně jsem chodil v oblejkaný business casual nebo business a tím jsem si dodával prostě sebevědomí. A myslíš, že teda první dojem existuje? My už jsme tady měli hosty, kteří tvrdili, že ano a je velmi zásadní a potom hosty, kteří tvrdili, že nic takového neexistuje. Že existuje poslední dojem. I poslední dojem existuje. Já jsem naprostým zastáncem prvního dojmu, protože kromě marketingu dělám i obchod a všechny svoje kontakty odhaduju podle vnějších věcí, podle jejich stylu, podle jejich oblečení, podle jejich úpravnosti, podle držení těla, podle pohledu do očí. To znamená, já jsem stělesněním víry v první dojem. Jestli ty nejsi takový malý psycholog. To si nemyslím. Rád bych byl a bylo by to lepší pro moji práci, ale já věřím tomu, že to, co máš vevnitř, se demonstruje nebo manifestuje navenek. Nebo somatizuje se to navenek. Jak moc? Co všechno se to somatizuje? To je hodně, hodně. I to, jak vypadá tvoje pleť a tak dále, věřím, že je v důsledku nějakého otázkou vnitřního nastavení a pokud se prostě podívám na člověka, podívám se mu na nehty, na ruce, tak vidím, je nervózně, impulzivní, jaký vlastně je. A já potřebuju ve svojí práci toho člověka odhadnout, abych věděl, jakým způsobem k němu mám přistupovat. Co on ode mě bude asi chtít, jaký přístup ode mě bude vyžadovat, protože když děláš v reklamě, tak reklama je služba, je to servis a ty musíš těm lidem dávat servis. Je to stejný jako ve vaší značce Gentleman Store, kde prostě v krámě chcete těm lidem dát servis a je to služba. A vy potřebujete vytušit, co ty lidi potřebujou a ty lidi vám to třeba nejsou schopní nebo ochotní říct. A ten první dojem, to je ten způsob, jak se k němu dostat. No a co teda poznáš, když se podíváš na člověka, tak co jsi schopen poznat z toho, jak vypadá na první dojem, na první dobrou? Zkusím to racionalizovat, protože ono to není úplně v téhle rovině. A já, je to spíš, že to cítíš. Je to o tom vibe, je to o tom, že vlastně já chci se na něj podívat a udělat si ten rychlej obrázek, ale zároveň to nějak spíš vnímám. Je to o tom, že už jsem to dělal tolikrát a tolik let, třeba 22 let, že už se staneš nějakým jako intuitivním expertem, že už ta intuice tam má taky jakoby tu roli. Ale jinak většinou se hlavně dívám na to, jestli člověk je extrovert nebo introvert, jestli mu záleží na tom, jak se na ně ostatní dívají nebo ne, což poznáš mimo jiné podle úpravnosti,
To prostě pozná, že když je někdo upravený, tak ví, že mu záleží na tom, jak působí na ostatní. A není to třeba tak, že ty lidi jsou prostě jako sami pro sebe, že to dělají, že se chtějí jako oblíkat, protože se sami cítí líp a že třeba ta manipulace s tím okolím tam není úplně téma. A rád bych tomu věřil, ale nevěřím. Koukneš se na ruce, takže taky upravnost rukou, ale vůbec spíš jako pohyb těch rukou, nějaká dynamika, tam vidíš, jestli ten člověk je impulzivní, nebo jestli jakoby je klidnější, hodně ti napoví pohled, hodně ti napoví pak detail, když se třeba stará někdo o nějaký jako hodně malý detail ve svém zjevu, tak najednou vidíš, aha, to jako je prostě detailista, to je člověk, který uvidí, když uvidí, že ten člověk je nepořádnější, že má třeba masní vlasy nebo je neučesaný, tak vidí, že to je zas bohem, že to je člověk, který jakoby je spíš chaotický a že mu nezáleží na tom, aby ta věc byla správně provedena. Mu třeba záleží víc na výsledku, protože nejde po tom procesu. A to skládám dohromady, ale tohle se děje ve zlomku sekundy a pak jenom ten dojem si opravuješ, jak s tím člověkem seš, jo, ale potřebuješ ho v tom obchodu a marketingu mít rychle. No a měl jsi tohle v sobě vždycky, tuhle vlastně nějakou intuici, nebo to bylo něco, co si třeba získal během těch marketingových svých let, vlastně, že jsi jako poznal nějaký techniky třeba, jako, který používáš teď? Hej, dneska v 46 se ptám, co bylo dřív, jestli vejce nebo slepice v mém životě. Jestli jsem měl proto ty vlohy a proto jsem se stal tím, kým jsem, nebo jsem se stal tím, kým jsem opačně. Jo? Já nevím. Já si myslím, že jsem to měl vždycky, že to ve mně bylo, že jsem pozoroval svoje okolí a z toho očního, z toho zrakového věmu jsem si vlastně jako budoval ten svět, to přemýšlení o něm. Takže já mám pocit, že to tam bylo vždycky a že proto mě i přitáhl marketing a že i proto v marketingu dělám obchod. Protože nejsem ani v jedné věci vzdělaný. To znamená, obě dvě věci mě přitáhly, dělal jsem je dobře. A když děláš nějaké věci dobře, tak to znamená, že pro ně nějaké schopnosti má, že máš nějaký flow, který vyplývá z hlubších vloh, než jenom naučené záležitosti. Protože když jsi prostě dobrý obchodník, tak to není prostě tím, že jsi prošel dobrýma kurzama. Tak musíš mít talent asi. Asi jo. Takže to jako není tak, že ty by si podstoupil nebo si podstoupil nějaký jako kurzy osobního pak brandu. Už jo, pak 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 už jo. To už se ale jenom vylepšovalo. To jako racionalizovalo. Ale, jasně, už si řekl, hele, já v tom chci jít dál, už jsem došel někam a já chci, ale to, že mě to přitahovalo, už to znamená, že jsem to měl nějak v sobě, že mě to přitáhlo, protože jinak bych šel malovat. Jsi to vajbil. Já jsem to vajbil, jestli to je to správné slovo mladý. Já jsem teď se snažil naše publikum mladší zaujímat. Já jsem to vajbil, vábil. Mě by zajímalo, když se ještě vrátíme úplně vlastně na začátek téhle debaty, tak ty jsi říkal, že když jsi začal pracovat v marketingu, tak jsi oblíkal a jistým způsobem ti to zvyšovalo sebevědomí nebo prostě v tom pomáhal. Furt to tak funguje? Furt to tak máš? Nebo už tohle je dávno pryč? Tohle už je dávno pryč. Dneska se cítím sebejistě. Dneska se cítím naopak jistý a dneska už si spíš trochu hraju s tím, že bourám ty věci. Že si vlastně dovoluju víc a víc a testuju, kde je ta hranice, protože chci, aby ty moje kontakty se mnou pracovaly kvůli tomu, co umím a co jim dodávám, a ne kvůli tomu, jak vypadám nebo jakým způsobem se prezentuju. Takže teď spíš trochu zlobím. No a jak moc? Co si třeba bereš na sebe při jako na schůzky? Jak beru si na sebe, Martin Vyměta? Beru si na sebe občas věci, abych vyvolal nějakou reakci. Takže vlastně to, co jako teď vyprávíš celou dobu, tak to trošku jako znamená, že jako to oblečení je pro tebe nějaká forma nějaký, nechci říkat manipulace, ale prostě interakce. Interakce. Jo. Prostě když půjdeš do toho Savoie v teplákách, tak tam nějaká interakce vznikne. A jaká reakce nebo interakce tě vlastně zajímá? Jako, co silná, chceš dostat? Zajímavá. Není to, není to schválení nebo šokování nebo zloba. To ne. Něco zajímavého z toho života dostat. A nejseš zklamaný, když se ta interakce nedostaví? Ona se vždycky dostaví. Jo? Lidi reagujou. Lidi docela reagujou předvídatelně. Tak a jaká reakce byla v Savoji v teplákách? Hele, pohled a pro mě hra.
Protože ta reakce je na obou stranách. Ty vlastně chceš něco dostat, abys to mohl nějak přijímat. A znova, já tady neproklamu to, aby se chodilo do Savoje v tepláka, my tam chodím po každé v tepláka, ale vlastně jako chci si zkusit trochu jako rozbourat tu věc a vyvolat nějakou reakci. A ta fakt může být jako různá. Některý lidi to pobaví. Některý lidi, to je úplně jedno, protože chodí taky v teplákách do Savoje. Některý jsou šokovaný. Mě to vlastně jako docela baví. No, pokud by ses měl vybrat nějaký marketingový archetyp, tak jaký bys byl archetyp tým? Byl by to rebel? Já bych asi doufám byl magician. Nebo rád bych byl magician. Rebel nejsem. Popravdě myslím si, že to rebelství mám pro něj šahám, protože to není úplně moje. A protože bych chtěl v rámci druhé poloviny mýho života rozvinout tu barevnost sám sebe, protože jsem nějakým způsobem nastavený z dětství, ze života, k tomu jsem si něco přidal, ale věřím, že těch věcí je ještě víc, tak momentálně prostě těch posledních pár let zkoumám, jak moc barevný ten život je a pouštím se vlastně do věcí, do kterých jsem se dřív nepouštěl. Někdo by řekl, že to je krize středního věku, ale mně to přijde právě, že začíná ta hra, to testování. Není to právě tím, jak jsi v jednom rozhovoru si říkal, vlastně, že čím člověk stárne, čím je starší, tak si jako zpracovává nějaké svoje pochybnosti o sobě, vlastně, nějaký třeba nižší sebevědomí nebo nějakou nehotovost svojí vlastně, tak nesouvisí to taky s tím, že vlastně člověk je víc jako hotový a víc si dopřává, víc je takový expandovaný. Je to tak. A ještě k tomu si uvědomíš, že ten život se skládá ze zážitků. A že si přece nebudeš upírat zkušenosti a zážitky, protože máš nějaký daný vzorce nebo paterny z minulého života nebo z dětství. Že chceš se co nejvíc rozšířit z mýho pohledu. Jeden ze smyslů života je co nejvíc vlastně otevřít v životě tomu, co přichází. To znamená, když si řekneš, já bych nikdy neudělal tohle, tak se jako zavíráš. Jo. Poslouchal jsem třeba během posledního roku nějakou sérii podcastů o třeba polyamorii. A fakt mě to jako zaujalo, že existují lidi, kteří milují více lidí najednou. Pro mě to třeba něco, co je neznámý nebo nepřekročitelný, nebo nevěřím tomu, ale fakt mě jako to zaujalo. Takže zkouším navlíkat ty korálky těch zážitků a zkouším se pouštět mimo své komfortní zóny. Teď mám třeba jeden konkrétní projekt, abych to řekl na příkladu. Jo. Já mám strach z vody. Plavu dobře, plavu normálně všude, ale necítím se ve vodě dobře. A já jsem si řekl, já to nechci. Já to nechci ve svém životě mít. Já chci prostě s vodou splynout, já chci skočit do horského jezera, potopit se na dno a cítit se dobře. Protože já můžu do ní skočit a potopit se na dno, ale necítím se dobře, mám strach. A řekl jsem si, hele, to je jenom nějaký dětský pattern, který prostě vychází z toho, že mi rodiče říkali, dávej na sebe pozor, když jdeš plavat, stáhne tě proud, pozor, tam jsou kořeny, od kterých se zavadíš, tak se utopíš a podobné věci, které jsem dostával během těch formujících let do hlavy. Já jsem si řekl, hele, to já fakt nechci. Já nechci tady být v přírodě a cítit tohle z toho při plavání v jezeru. A teď se pouštím zítra, další týden a tak dále do prostě konkrétních věcí, jak se s tou vodou zžít, protože jsou tady lidi, kteří se zabývají tím, že učí odbourávat strach z vody. Takže to je třeba věc, kterou jako nechci už. A takhle přicházím na nový a nový a vždycky, když mě to trochu vadí, nebo se mi do toho trochu nechce, tak si řeknu, to bys mohl možná zkusit a překročit ten Rubikon. A ty jsi v nějakém rozhovoru říkal, že neděláš úplně typicky chlapácký věci, a jestli to správně teda interpretuju. Tak mě by zajímalo jednak, co jsou to typicky chlapácký věci a jednak, jestli i v tomhle tu hranici chceš překročit a chceš je jako je se naučit dělat nebo je dělat. Hele, v tom DVTV jsem se do toho trochu zamotal, myslím. To bohužel jsem se trochu zamotal, já jsem to neměl dobře promyšlený. A já jsem spíš chtěl poukázat na to, že v rámci svých koníčků, což je hlavně dálkový chození, turistika do přírody, tak nejsem ten zástupce takového toho tvrdýho chlapa, který je prostě špinavý a zarostlý, jde tou přírodou a je mu vlastně jedno, jak se cítí, kolik je to kilometrů a v jakém je komfortu. A to já prostě nejsem. Já mám rád komfort. A dlouho jsem
taky tím trošičku trpěl, jsem si říkal, já vlastně nemám to chlapáctví v sobě, který vidím v těch klišé věcech, jako je pití piva, nedbání na to, jak vypadáš a tak dále. Já vím, že to není tak, ale bylo to pro mě nějaké jako reprezentace tohohle z toho a to jsem v sobě nikdy neměl, od mala. A kde se to v tobě vzalo, že jsi jako definoval to chlapáctví s těma jako to nevím. Věc, tak on je to spíš asi média, jako takový stereotyp. No, společenský stereotyp, jo. A ty, když ty vidíš nějakou drsnost a máš nějakou jemnost, tak jako by vlastně většinou toužíš po té druhé věci. Říkáš si, jo, ta moje jemnost je vlastně, to tu znám, tu mám, ale mě se jako líbila nějaká jako ta drsnost, jako jo. A pak to převedeš na chlapáctví, vezmeš si nějaký společenský stereotyp a jedeš. A já s tím jako nemám žádný závažný problém, to vůbec nechci říct, ale vlastně jako nemůžu na to nekoukat s určitým obdivem. Na takový ty chlapáky v uvozovkách, jo. Protože já je potkávám na těch hajcích a vidím tu jejich odolnost, kterou aspoň já takhle vnímám. Já nevím, co se odehrává ve vnitřních, to nevím. Ale vnímám ji a říkám si, tyjo, to se mi vlastně jako líbí. Že někdo takhle drsnej, vytrvalej, silnej, rozhodnej, bezohlednej, to všechno tam, že jo, je v tomhle tom stereotypu. Takže tam spíš jako zatím nějaká inspirace těma. Hele, inspirace je hezký slovo, který bych jako mohl nebo chtěl říct. Je to nějaká fascinace tím, nějaká přitažlivost. A vlastně to nemám a nebudu to mít. A je to těžký si to přiznat, jakože vlastně tě fascinuje chlapy, který jsou víc chlapy, nebo jak to říct? Hele, v nějakém období života, jo. V nějakém období života máš pocit, že by to tak asi mělo být a pak už ne. A to je taky ta krása toho stárnutí, že odpustíš tyhle ty svoje představy, které se kdesi vzaly. To není tvoje. Jasně. To k tobě prostě přišlo, přilepilo se to nějak někde a ty to prostě jako tebe to jako determinuje v tom životě, omezuje tě to, pálíš energii na to a pak to prostě odejde a ty vlastně zjistíš, že to nepotřebuješ a dneska už je to pro mě v nějaký jako jenom hře, hračce a už jako řeknu, a jo, to zase by se ti líbilo tohle, no jo, tak to už tisíckrát zažil, tak to nepotřebuješ v svém životě. No a přece jenom jako v současné době můžeme vidět to, že právě ty chlapy jsou taky jako jemnější, že ten trend spíš jako jde tímhletím směrem, ty se možná předběh trošku jako dobu, tak čím si myslíš, že to je? Svobodou. Svobodou, která existuje ve společnosti, je to, že můžeme být aspoň ve městech velkých jako tím, kým chceme, bez toho, že by nás někdo odsuzoval. Takže věřím, že to je svoboda, že to jsou média, které zprostředkovávají pohled na nejrůznější formy ženství a nejrůznější formy mužství. To znamená, najednou se ten rejstřík z tří písniček stal celým albem o 25 songách, takže ty můžeš zpívat, který song chceš. A je to úplně v pořádku. Takže já bych řekl, že to je skvělej výdobytek současný kultury městský, liberální. Asi hlavně městský, protože když opustíš hranice toho velkoměsta, tak zase zapadneš do toho stereotypu, že jo? Hele, jo, prošel jsem hranice České republiky, prošel jsem Ameriku po vesnicích a vím, že tam rozhodně žádný gender neřešej. A kdybys tam to řešil, tak tam prostě ukřižujou. Takže ta Amerika, která je vnímaná jako země, která je vlastně napřed a která udává trend v tomhle, tak to je, řekl bych, pouze malý procento městských znova liberálů, ale pro většinou společnost to tam neplatí. Stejně jako to neplatí tady v Čechách, když půjdeš do Broumova, do Krušných hor nebo do Náchodu, tak to tam neplatí. A myslíš si, že v Česku existuje něco jako krize mužství, o který občas média píšou vlastně docela rádi, podle mě? Já myslím, že celosvětově existuje krize ženství a mužství, že teď konce ty věci míchají vlastně a obě dvě skupiny hledají, kde jsou ty hranice. A já si myslím, že to je úplně v pohodě, protože každý vychýlení, a to vychýlení bylo, protože ženy i muži museli se držet velmi přesných rolí po mnoho set let, velmi stereotypů a ta svoboda byla strašně malá, tak je logický, že ve chvíli jsme ve společnosti, která je svobodná, tak dochází k velkému rozptylu, který se myslím časem trošičku jako zjednoduší. Ale že prostě potřebuješ to kivadlo, se kýve na jednu stranu, tak ono logicky
ho to vykejme na druhou stranu a než se zase jako ustálí, ne do stereotypu, prosím, jako ne, ať se vracíme k tomu, co bylo, ale ať vlastně se naučíme z toho, co je správně, tak je to podle mě, jako když začneš trénovat ve fitku, tak zkoušíš všechno, diety, různý cviky a pak zjistíš, že těch 10 cviků základních je vlastně těch správných. Takže my jsme teď jenom v období prostě experimentování a testování a to je úplně v pohodě. No, pardon, ty sám prožíváš, protože ty celkem jako běžně o tom hovoříš v médiích, vlastně není to tak trochu, jako že chodíš se svojí kůží jako na trh, když otvíráš tyhle si témata, neprožíváš něco negativního, nebo nemáš tam nějakou zatím obavu? Zatím ne. Ne, z hlediska tohohle z toho tématu, z hlediska určitě mý úspěšnosti v životě, jo. Tam samozřejmě spoustu lidí, kteří v životě nejsou tak úspěšní, nebo nemají rádi, když někdo mluví o svém vlastním úspěchu, tak ty ti to na YouTube samozřejmě dají sežrat nějakým komentářem, který vždycky mluví o nějakým jako hlouposti tvojí, nebo o tvým jako sebevědomí, který není hezký, nebo o penězích, že jsi si jako nevydělal, nebo jsi si nakrát, nebo to si to povídá. A mají určitě pravdu. Jo, je to tak. A já určitě chápu, že pokud hodně pracuji a vydělám si málo peněz a žiju docela jako drsný život a musím se otáčet. Takže taková ta blazeovanost těch úspěšných a šťastných lidí musí být iritující. No ale tvůj úspěch taky nepřišel jen tak přece jako z Bůh darma. Je to odmakaný. Odmakaný to je, ale taky jsem měl štěstí. Taky jsem měl daný něco do vínku od mý rodiny, což třeba nikdo jiný nezíská, což je jako nezasloužený. A já o tom vždycky mluvím a říkám to, zdůrazňuji, že já tomu říkám požehnání. Nemyslím to v tom náboženském slova smyslu, ale to, že dostaneš do života tu vlastní píli, ale taky dostaneš nějaký dárek. A já jsem dostal dárek, že mě vychovali nějaký rodiče, kteří měli nějaké vzdělání. Dostal jsem dárek nějakého příjemného zjevu, který taky nějak na tebe působí. Dostal jsem dárek nějaký inteligence. Ty bláho, to jsou jako velký dárky. A já jsem je určitě využil a určitě jsem na nich makal, ale bez nich by to bylo hodně těžší. A možná bych to nedal. A dotýká se tě ta kritika třeba z těch sociálních sítí, když ji cítíš jako neoprávněnou nebo když je urážlivá, tak dotkne se tě to, anebo už si řekneš jako... Dotkne se mě to. Ne nějak zásadně, na to mám svůj život příliš pod kontrolou, příliš už daný, ale není to příjemný, to víš, že ne. A navíc třeba cítím tu zlobu těch lidí, protože já třeba jsem procházel těma Spojenýma státama a potkal jsem tam v kavárně člověka a pak jsem toho samého potkal večer v hotelu. A já říkám, že jsme se potkali v kavárně a on, jo, tohle je moje třetí práce. Tak mě se úplně dělá špatně od žaludku, že kolik lidí musí věnovat opravdu maximum energie, aby vůbec zajistilo důstojný život. A já úplně chápu, že vůči lidem, který se dobře daří, cítí zášť. Já tomu rozumím. Tak jsem to myslela, protože o tom mluvíš právě s hrozným pochopením, jako by tě to nenaštvávalo, nevstekal ses, že ale je to, naštve mě to ne, totiž já se nenaštvu, ale je mi to nepříjemný, protože je chápu. Ono jako přece jenom v Čechách se to moc jako nenosí to, že se třeba člověk pochválí, nebo to třeba, že si jako vědomý sám sebe vlastně, to sebevědomí vlastně. No, tak mě jenom zajímá, jestli ty se vnímáš jako někdo, kdo trošku jako boří ty mýty vlastně, kdo chodí až za ty hranice vlastně a dělá to tak trošku jako záměrně, že chce jako otevřít tu cestu těm ostatním, aby to měli jednodušší. Provokuju rád. Jo. Líbí se mi to. Zase vyvolává to nějakou reakci, nějakou interakci. Zatím jsem to vždycky ukočíroval, ale určitě tím, že chodím z kůží na trh vence, brzy stane, že to neukočíruju. Stane se něco nepříjemného. Nesouvisí to tak trošku s tím marketingem, že přece jenom v tom marketingu jako nám jde o ty reakce, jde nám o ty komentáře. Dobrá úvaha. Jde nám o to uložení, ty srdíčka. Jo. A to, jestli to je komentář takový nebo makovej, je trošku jedno, protože to prostě zvýší ten algoritmus, tak nezvyšuje to tobě trošku ten algoritmus. Jestli mi to zvyšuje cenu mojí akcí. A algoritmus. Dosah. Moje akcie jsou vysoko. Mě by zajímalo, ty seš marketér, marketingový guru, jak se o tobě často říká. Jak se dělá marketing pro Čechy? A je to jiný než pro jiný země, jiný národnosti? Jsme v něčem speciální? Jo, každý národ je speciální a já to řeknu na třeba největším omylu, který se dopouštějí český marketéři, a to je, že adaptujou komunikaci marketingovou na Slovensko. Protože mají pocit, že náš jazyk je tak podobný a naše historie je taky podobná, aspoň v nějaký fázi, že se to vlastně dá adaptovat. A nedá.
české reklamy nebo česká komunikace na Slovensku nefunguje. Protože například, a úplně jenom jeden příklad za všechny, Slováci nemají silný slovní humor. Mají ho vizuální. Oni nehrajou si se slovama tak, jak třeba si hrál tady Oscar svýho času. A reklamy na Oscara, které byly založeny pouze na slovním humoru a na přesmičkách a přeřecích a slovech, který znamená něco, ale může taky znamenat něco jiného, tak ve Slovensku vůbec nefungovaly. Slovensko je mnohem emotivnější, je mnohem víc show-off. Teď jsem byl v pátek na afterparty v Bratislavě po koncertu Kontrafakt a žádná afterparty v Praze nevypadá tak, jak vypadá v Bratislavě, protože oni se fakt oháknou, jsou tam fakt nádherní lidi a fakt to rozjedou, protože oni mnohem víc jim záleží na tom, jak ta věc vypadá, než nám, který jako jsme ochotní jít na Kontrafakt do O2 arény v Praze normálně, protože jdeme za zážitkem, ale kdybys viděla ty lidi, kteří tam prostě šli, tyhle to byly prostě úplně vystylovaný, ale všichni, jako, pro ně to je prostě událost ukázat se, tak už jenom tohle vidí, že ten rozdíl v těch národech je a Češi jsou opravdu hodně na humor a na kopy, na slova, na texty. A Slováci jsou mnohem víc na epiku, na něco, co je jako spíš vášnivý, emotivní a na obraz. Kdybych řekl základ, no a teď si představ Švédy, Poláky, Italy, Rumuny. Každý národ fakt jiný. No a je rozdíl, jestli děláš reklamu nebo marketing pro člověka, když zůstane v Česku z Prahy, a pro člověka, a teď se nechci nikoho dotknout, ale z nějakého malého města někde v Sudetech. Třeba z Jevíčka, o tom teď pochází. Ale přeci jako ten marketing by měl být to je komunikační nástroj potom pro všechny. Ta zpráva té firmy se musí rozníst jako po celé České republice, takže jak s tím pracuješ? Po celé cílové skupině té firmy. Tak, proto někdy to může být opravdu jenom malá cílová skupina, třeba Praha, někdy celá česká skupina. Hele, ne, není to, nejde to udělat, ale v realitě to musíš udělat, protože ty nemáš rozpočet ani čas, ani nástroje na to, aby si dokázala vyrobit kampaň v mutacích pro různý cílové skupiny. To znamená, ty si zkusíš udělat nějakou cílovou skupinu, si vydefinuješ výzkumama, uděláš si nějaký persony, který reprezentujou a pak prostě na ně cílíš a chápeš, že 20 až 30% té věci nedopadne prostě jenom proto, že nebude dobře třeba zacílený. Ale nebyl jsem moc krát za 22 let, nebo jak to dělám, 25 let jsem nebyl přítomen, není mnoho škálování po cílových skupinách. Na to prostě nemají firmy rozpočty a možná to i zbytečný. Bylo by to lepší, ale možná to je zbytečný. Mně spíš šlo o to, že vlastně jsem v nějakém právě zase podcastu s tebou slyšela, že sám sebe označuješ v vozovkách za pražskýho chlapa. A tak jsem si říkala, jaký je vlastně rozdíl mezi pražskýma chlapama a těma ostatníma chlapama. Hele, tak to ještě je pražský chlap, ale já jsem pražský buržouz, že jo? Takže to je jako to definuje. No to ti definuje podle mě víc, než jako chlapství. To říkáte ve středověku, že to je vlastně, že jste tři chlapy, který debatují nad latéčkem. Přesně tak, že jo. Minulý, ne nad pivem. Ano, minulý díl jsme začínali tím, že Petr Mára, jedna třetina středověku, tam měl nabíječku Louis Vuitton do zásuvky, tak jsem mu říkal, takže okolo toho se strhla jako celá debata vlastně, jestli teda je kvalitní nebo není kvalitní. Jako. Takže takovýhle témata si volíme. Já si myslím, že to pražství a to je velký město, takže to jsem ve velkém městě a buržouství, to znamená mám úspěch, tě mnohem víc definuje než to chlapství. V marketingu. Mluvím o marketingu. Ne, osobnostně tě víc. Víc no a jak se pro tebe dělá kampaň, když buržoust, pražák prostě přemýšlí nad kampaní, která musí být jako celorepubliková, musí se doručit prostě i těm vlastně, který takový nejsou? Musíš být pokorný a být nohama na zemi. A musíš mít tým, který je škálovaný podle svých zkušeností, musí se řídit výzkumama z nějaké části, aby si se nespolehal na svou intuici a musí se svý skleněný kanceláře v Praze vjet do Brumova na výlet, aby si viděl, jak tam ty lidi žijou, jaký jsou a sednout si s nimi do hospody. Tak ostatně není takový to subjektivní hodnocení, mně se to líbí, mně se to nelíbí, jedním z největších omylů v marketingu? Subjektivita určitě je překážka. Na druhou stranu u poloviny kampaní k ní dochází, protože klient nevynakládá peníze na výzkumy, na ověřování. Má peníze na to, aby ta kampaň vznikla, ale ne na to, aby se udělal velký výzkum před ní, ověřil se ten koncept a pak se udělalo vyhodnocení poté a poučili jsme se z toho do další kampaně. Tak to většinou v polovině případů není. Takže tam pak nastává ta
my tomu říkáme v Boomerangu v mojí firmě expertní intuice. To znamená, používáš intuici a používáš nějakou expertizu z minulých případů, který jsi zažila v tom daném segmentu nebo pro ten daný brand. A trefíš se. A to riziko je velký. To mě na tom vlastně hrozně fascinuje, jak se člověk oprostí od subjektivního pocitu, to se mi nelíbí, nebo naopak, tohle se mi líbí, takhle by to mělo být. Protože se 25 let otázku, jestli to funguje. Jo, chceš to, a vůbec to trénink, jakoby, říkáš si, funguje to, musíš si vypěstovat to, jestli nedívala, jestli je to hezký, nebo ošklivý, nebo líbí, nelíbí, ale se ptáš, funguje to. A tu subjektivitu tam vždycky promítneš. Nelze ji odstínit, ale lze ji minimalizovat. Jo, já se potkávám s hodně třeba marketérama, který jako ani třeba nevyhodnocují potom ten obsah zpětně vlastně jak třeba jako důležitý, nebo je ten marketing vlastně jako analytická znalost? Ano, marketing je analytická znalost, je to levohemisférický obor, kde je strategie, kde je měření a kreativa. A ta kreativa je ta pravá hemisféra, to je to abstraktní myšlení, nápaditost, vášeň, city a tak dále. A kdyby se měl definovat dítěti, co je to marketing, tak co je to marketing? Jak bys to vysvětlil polopati? Mýmu bratrovi je třeba teď jako 10 let, tak jak bys mu to vysvětlil? Blbě. Teď ty základy už moc neřeším. A chtěl bych říct něco teď hrozně moudrýho, co se dá vytisknout na billboard a tak jsme to dát se do praje. Tak právě, že vím, cítím ten tlak, že jste to čekali. Něco wikipedického nám řekni. Wikipedického. Moudro, titulek. Tak jo, tak kontext. Slovo marketing se používá špatně. My totiž, co děláme, marketingová komunikace. My děláme komunikaci, my neděláme marketing. Protože marketing, alespoň pokud se opřeme o Kotlera, moderního otce marketingu, tak je product, place, price, people, promotion. A my děláme jenom to promotion. My neděláme produkt, my neděláme cenu, nikdo z nás, co tady sedí okolo stolu, my neděláme lidi, my děláme jenom promotion, takže děláme jenom komunikaci. A komunikace je způsob, jak přitáhnout k tvojí značce, produktu nebo službě pozornost. Takže marketingová komunikace je přitahování pozornosti. Já bych řekl tvýmu bratranci? Bráchovi. Bych řekl, hele, pokud budeš chtít přitáhnout pozornost k tomu, co chceš prodat, tak použiješ marketingovou komunikaci. Tak bych mu to zkusil nějak vysvětlit. Dal bych mu nákladáček, řekl bych mu, chceš ho prodat? Tak si toho musí někdo všimnout. A to je marketingová komunikace. Tak takhle bych to zkusil. Ale my všichni říkáme marketing, ale to marketing není. My jsme opravdu jako jenom v té jedné části toho marketingu, v komunikaci. A když se podíváme na celý marketing, jako takový, rozumím tomu, co jsi teďka říkal, myslíš si, že to je lež? Je marketing lež? Nebo je to fake? Marketing je základ podnikání, protože ty musíš vymyslet produkt nebo službu, musíš tomu nasadit správnou cenu, každý z toho je obor o 5-6 odbornících, musíš najít ty správný lidi, musíš mít ten správný place, ať už ten place je digitální nebo ať je fyzický, a pak máš to promotion, aby se o tom někdo dozvěděl, protože když postavíš tohle, jenom ty 4 věci bez toho, bez té komunikace, tak bude existovat skvělý obchod, ve kterém bude nádherný svetr, bude tam skvěle vyškolený prodavač a bude mít správnou cenu ten svetr. A kdo tam přijde? No a co takový marketing McDonaldu, který ukazuje nádherný hamburgery, který jsou úplně vizuálně jako esteticky příjemný, a potom přijdeš na prodejnu nebo tam na pobočku a dostaneš něco, co nevím, co je. O tom byl dokonce natočený film, který starší generace dobře zná. Tak to Bod zlomu? Volný pás. Volný pás, děkuju, promiň, vždycky si beru ty jména. Volný tak je pás. Takový marketing. Proč můj hamburger vypadá takhle? Ano, přesně. Tam obrázku je takhle na to. Miluji Michaela Douglase. Já taky. Proč? Protože prodáváš. A protože prodáváš, protože nabízíš. A protože i ty sám, když jdeš do baru balit holky, tak se utěšíš líp, než když jdeš s košem. No i ty děláš. Jsem to já. Seš to ty? Dostanu, nebo ta holka dostane ten ale produkt. Ale ten hamburger na té fotce je taky on, jenom není takhle vyrobený potom. No to, ale má skoro všechny, to vypadá, má všechny, produkt, má všechny někdy ne. A stalo se ti někdy třeba, že jsi potkal nějakou holku a pak druhý den se ti zdála jako jiný produkt? To je krutý, ale. To je krutý, to si myslím, že se mi nestalo. Ale tak třeba by to někdo z posluchačů mohl znát. Já jenom chci říct, že ta naše, ne schopnost, a naše
vůle nebo naše pnutí k tomu předstírat je daná i nám lidem. Mm-hmm. A samozřejmě jde o to, jak moc vyhypuješ tu lež. Jsou produkty, které chtějí být hodně autentický a nechtějí takhle prodávat. Jsou produkty, které už jsou naprosto, ta hyperbola je obrovská, takže opravdu ten hamburger, ten Big Mac, tak jak je nafouklej, vlastně nikdy skoro takhle nevypadá, když ho dostaneš. Jo? Protože navíc, kdo byl u food stylingu, focení, tak ví, že se na to nepoužívají ty reální věci. Že, že zmrzlina je bramborová kaše obarvená, že pivo se dělá z jaru a takovýhle záležitosti. Znova je marketing clash? Není. A jaký marketing děláte vy v Boomerangu? Ten, který funguje. Protože já si dokážu představit, že některé firmy nechtějí právě jako takhle strašně jako přefukovat tu propagaci a chtějí být autentický, aby to bylo uvěřitelné a aby ty lidi s tím, aby to cítili z toho. Vlastně tak, který děláte vy? Jestli to je tenhle sen opravdový, nebo jestli to je tenhle sen na fouku? Děláme na zadání klienta. Takže od jedné škály do druhé škály. Určitě budu pracovat pro McDonald's, když pro ně budu moc pracovat. A já jsem pro ně pracoval asi 8 let, to byl náš klient. A určitě budu pracovat pro nějaký autentický níž produkt, který, protože technika je stejná, jenom ta míra té nadsázky, hyperboly nebo lži, jestli teda chceme, je různá a to rozhoduje ta firma. A já dělám tu službu. Můžu ještě jednu promiň? Nejsem si jistá. Tak položte a potom položím. Pojď na to. Jo? No, tak ty to není úplně gentleman. Dobře, já jsem se chtěla jenom zeptat, jestli si myslíš, že je marketing forma umění, nebo že jestli to může být umění. Myslím, že ne. Nemyslím si to. Myslím si, že v tom může být fakt skvělej, ale myslím si, že to je řemeslo. Nemyslím si, že to je umění. Takže to postrádá jistou estetickou funkci, myslíš? Ne, to tu má. Mají? Ale já umění vidím jako ještě tvoření z přetlaku. Jako tvoření z hlediska toho, že máš v sobě tlak a ten tlak musí ven a ty se musíš vyjádřit nějakou formou a ta forma je umění. Ale marketing je věc na objednávku, racionální věc a podle mě je to, vytvořte mi nejkrásnější zlatou vyřezávanou truhlu na světě a to je řemeslo. To není umění z mýho pohledu. Je to věc na objednávku. Ale myslím si, že má velký vliv estetický na společnost. To, no, to ano, si myslím taky. Tam ostatně těch příkladů nebo byla klíčovej, spousta. Ne velký. Klíčovej dneska díky médiím. Tak doufám, že budu správně formulovat otázku, protože ji nemám tady připravenou, ale v poslední době se hodně mluví o tom, že právě marketing je o té boji, nebo o tom boji o pozornost vlastně. Jak ty se koukáš na to vlastně, že jako obchoduji s nějakou komunitou, která třeba nemá úplně dobrý dopad na toho jedince, protože ta pozornost vlastně, to, jak máme roztříštěnou pozornost, to, jak sociální sítě nás jako tříštějí, to, jak prostě ten mozek vlastně se anatomicky mění vlastně, tak to už je podložení studiema vlastně a marketing. To je nespochybnitelný, je to tak. Podepsal jsem smlouvu s ňáblem. Jo. A každý, kdo dělá v komunikaci marketingu, tak musí chápat, že se podílí na téhle věci pro svůj osobní prospěch. A jaký bude protiplnění? O trochu horší svět. Pro všechny. No a není tam nějaká cesta třeba, že se dá víc akcentovat to, že se ten marketing právě dělá citlivě a třeba jako zdravěji? To je utopie. Na to narazíš? Ne, to ne, ale je to 1:20. Je to zase v tom poměru. Snažím se nikdy v životě neříkat všechno nebo nic, černá nebo bílá. Ne, všechno se odehrává v odstínech šedí, v 50 odstínech šedí. Ale jde o to, kde. A za svůj život, za těch čtvrt století, co dělám marketingovou komunikaci, tak jsem měl několik jednotek klientů, kteří to dělali správně s ohledem na to, aby nedevastovali pozornost lidí a podobně. Ale ten poměr vůči těm, kteří chtěli prostě jenom se dostat do hlav lidí a do jejich srdcí a do jejich peněženek, je brutální ve prospěch těch, kteří prostě chtějí prodat. A to, že já ten obor dělám, tak nemůžu se z něho jako vyviňovat nebo nějak se jak na tím ofrňovat nebo myslet, že stojím mimo. Ne, já stojím v něm v tom oboru. Jak ses vlastně, Martine, k marketingu dostal? Když se podíváš na ten začátek, bylo ti, já nevím, 18-20, po střední škole předpokládám, jak jsi přemýšlel o tom, že budeš dělat marketing v době, kdy to podle mě ještě nemohlo být tak úplně... Nijak. Viděl jsem, že existují nějaké agentury, kde chodí hezký lidi, hezky oblečený a dělají hezkou práci. A to jsem chtěl. Jak jsi to dozvěděl? Hele, možná z filmů. To je také možná dobrý, kde jsem se vlastně o tom dozvěděl.
Moji známí dělali v agenturách, takže jsem věděl zhruba, jak ta práce vypadá, a tím pádem jsem po ní toužil. Zdála se mi skvělá, zdála se mi dobrá, zdála se mi, že bych v ní mohl vyniknout a že bych v ní mohl uspět. Měl jsi představu, co se v takové práci dělá, jako takovou, která odpovídá realitě? Myslím, že celkem jo. Jo? Jo. Ne detail, řemesla, ale věděl jsem klient, agentura, vytváření nějakého obsahu, nějaký komerční zprávy, značka. Jo, to jsem věděl. Já jsem studoval, připravoval jsem se na masovou komunikaci, kterou jsem nevystudoval, a tím pádem možná, že tam jsem získal nějaký základní know-how toho, co to marketingová komunikace je. Myslím, že Kotlera jsem četl na střední škole, tak tam jsem taky tohle získal. Hodně mě třeba ovlivnila na začátku, teď už ne, jo, ale na začátku knížka od Davida Ogilvyho o reklamě, která byla takovým základním, základním jako dílem. A miluju citáty Davida Ogilvyho, který jsou vždycky fakt řízní, trefný a arrogantní, což se mi líbí v rámci toho rebelství. Takže měl jsem nějakou představu a tu představu to naplnilo a vlastně já jsem nastoupil do svojí první práce v roce 1998 byla to PR agentura Impact, která byla v rámci Mar BBDO. V té době to byla velká skupina komunikační, dneska už je bezvýznamná, pardon, kluci z Mar BBDO. A tam jsem začal na pozici account executive, kde jsem opravdu začínal se učit všechny výrazy, jak se to dělá, ta práce, ostatní kolegové mě učili. A po 3 letech, kdy jsem se dostal na pozici account manažera, v té době se dalo stoupat poměrně rychle, v devadesátkách, tak vlastně jsem byl oslovený svým současným společníkem Markem, jestli bych nešel dělat s ním do firmy. A vlastně takhle začal ten příběh Boomerangu a od roku 2001 vlastně pracuju v Boomerangu. On to tak jako znělo, že jsi prostě šel, až se potkal jako marketing, ale přece jenom ty jsi byl jako jeden z hlavních lidí, kteří přinesli vlastně nebo poukázali na obsahový marketing v Čechách. Jak tohle to vlastně jako vzniklo, že ten obsahový marketing zrovna pro tebe bylo téma, který tady v Čechách chceš jako předvíct? Jo, taky náhodou, taky samozřejmě, protože život prostě je, že tě něco potká. PR si myslím, že má k obsahovému marketingu poměrně blízko. A dokonce jsem ten, který chodí po konferencích a říká, že PR český se nechalo ukradnout content marketing agenturama, které jsou dneska specializovaný. Protože by to byli oni, kdo to přinesl, protože už uměli s obsahem, už uměli s cílovkama, uměli vytvářet content, tak vlastně bylo pro ně strašně jednoduchý začít dělat content marketing. A oni to vůbec neodhalili. Furt se trvávali na svých media relations, na svým PR a začaly vznikat Boomerangy, Bubbly, Storytellers a všechny tyhle agentury, které vlastně dneska mají nádherný práce, nádherný obraty a nádherný klienty jenom pro content marketing. A já, když jsem pracoval v Impactu, tak jsem dělal 2 firemní časopisy. Jeden pro Aral, a to byla síť čerpacích stanic v té době, a jeden pro Pepsi Colu. A když jsme vlastně s Markem sedali dohromady, nebo Marek mě nahajeroval do Boomerangu, tak já jsem řekl, hele, pojďme vlastně dělat tyhle firmní časopisy. Pojďme klientům říct, aby si nedávali inzerci do časopisu, který se prodávají na stáncích, ale za ty peníze, které do toho investují, si udělali vlastní časopis a stali se vlastně vydavatelama. Tohle šlo nějaký 2-3 roky, tak jsme byli opravdu čistě specializovaná firma na firemní časopisy. Velký úspěch to mělo. A pak v roce 2004 Microsoft na svém blogu začal mluvit o content marketingu, jako o marketingové disciplíně, kdy firmy vytvářejí vlastní média, vlastní televize, vlastní rádiostanice, vlastní, dneska jsme řekli, že podcasty, vlastní newslettery. A já jsem řekl, hele, to je vlastně jako skvělý, protože ty časopisy jsou jedno to médium. Pojďme opatrovejš do oboru. Pojďme vlastně z toho produktu časopis udělat obor, content marketing. A pojďme říct klientovi, vytvoříme obsah pro tvoji značku, který zaujme cílovou skupinu a budeme ho distribuovat médiema. 3, 5, 6, jak se dohodneme. A začali jsme o tom mluvit s klientama, začali jsme jezdit na přednášky, nejenom já, ale moji všichni kolegové, společníci, Jindra, Pavel, Jakub a tak dále. A začali jsme o tom mluvit, no a vznikl vlastně jako Boomerang, jako synonymum pro content marketing. A tím, že já jsem v rámci Boomerangu nejvíc vidět, protože mám na starosti klienty a obchod, tak se to trošku svezlo s tím, že já jsem ten pan content marketing, ale popravdě je to za A práce Microsoftu
a za B práce toho celého týmu tehdy boomerangu. Hmm. Dneska už je content dělat asi celkem jako jednodušší, máme sociální sítě, máme prostě jako digitální svět vlastně, ale tehdy asi tyhle ty možnosti nebyly. Byly bariéry velký. A natočit jeden díl podcastu by stálo obrovský peníze. No jasně, vlastně. Třeba 100 tisíc. Jak se proměnil ten trh? Zrychlil se. Větší fragmentovanost, to znamená najednou nemáš 3 média, ale třeba 15. Takže už připravuješ ten content rovnou pro 15 médií místo pro 3. Rychlost na všechno je mnohem méně času, protože v technologii už dneska víš, že vytvoří tiskový PDF otázka minuty. Když jsme v roce 2001 vytvářeli tiskový PDF, tak grafik šel na cigáro, protože 40 minut nemohl na počítači pracovat, jelikož se jenom vytvářelo PDF. Takže rychlost. A cena je dole, protože ty bariéry technologické jsou dole a tím pádem ty můžeš s iPhonem vytvořit dobrý content. 90%, 99% contentu vytvořeného iPhonem je krep, ale můžeš to vytvořit. Bohužel většina lidí si právě tím pádem myslí nebo klientů, že takhle se to vytváří. To je problém potom. No a jak ten svět nejenom content marketingu, ale vlastně asi hlavně proměnili třeba influenceři a vůbec sociální sítě? Zásadně, podobně jako AI. A to znamená, myslím si, že ten velký zlom byl, první velký zlom byla digitalizace a druhý velký zlom jsou vlastně sociální sítě, včetně influencerů, protože najednou se staly médiem lidi. Takže nejen, že ty máš médium ve smyslu newsletteru nebo sociální sítě, ale ty máš i člověka jako médium de facto. A obyčejní lidi se staly hvězdama. Což je vlastně něco, co v minulosti nikdy nebylo možné. Abys měl přístup k masám, musel jsi mít privilegované postavení, super nadaný, super krásný, super vzdělaný. A dneska vlastně můžeš jako hloupej, nevzdělaný, nekrásný člověk ovlivňovat masy lidí. A není to právě trošku zvláštní, že lidi, kteří nemají talent, tak jsou tím médiem vlastně, ale jako nic neumí. Zvláštní to je. Je to trochu bizárek. Ale mě to docela baví. No a co ty a sítě? Jako kdyby ses mohl rozhodnout, teď myslím, že docela panují různý názory, které jsou hodně na protipólech. Buď sociální sítě jsou úplně definitivní zlo, nebo naopak stále panuje nějaká jistá adorace. Tak co ty a sítě? Kdybych mohl mávnout kouzelným proutkem, tak bych chtěl svět bez sociálních sítí. Jo? A proč? Myslím si, že nám ovlivňuje mozek, tak jak jsi o tom mluvil ty, že nám ničí schopnost se soustředit, že z nás dělá, je to taková moje teorie, o které hodně mluvím s lidma, zkusím to říct. Já mám pocit, že sociální sítě vedou k tomu, že začínáš sebe pozorovat, že začínáš sám sebe režírovat. To znamená, neprožíváš život zevnitř, ale prožíváš ho zvenku. To znamená, prožíváš život tak, aby na sociálních sítích vypadal dobře a sedíš a piješ laté a přemýšlíš, zda by záběr na tebe byl ten správný záběr. Tak začínáš vlastně tu svoje ego, dostaneš mimo jako pozoruj se jako režisér, sám sebe. A já si myslím, že to napáchává velký psychický, psychologický škody. A když vidíš třeba děti, které jsou autentický v tom, že nekoukají na sebe, oni koukají jako ven ze sebe, tak jsou to většinou děti zdraví. A jakmile jsou děti zasažený sociálníma sítěma nebo výchovou rodičů ve smyslu, jak se cítíš, co si o tom myslíš, tady máš na výběr 5 možností, tak děti se naučí koukat do sebe, zkoumat se a seš v psychologických problémech. Takže já bych to zrušil, kdybych mohl, ale to nemůžu, takže se s tím snažím nějak zacházet dobře a třeba jsem šťastný, že můj syn nemá žádnou sociální síť, ale je to jenom jeho rozhodnutí, je to výjimka potvrzující pravidlo, protože já sám jsem uvězněný v sociálních sítích. Takže ty sociální sítě nějakým způsobem trošku jako to ego živí vlastně. No jasně, ty živí jako to nafukují, špatný v nás. A hlavně tu sebeprezentaci, tu přetvářku, tu nutnost se stylizovat. A ve chvíli se stylizuješ 24/7, to ti prostě na duši neudělá dobře. Mě by zajímalo, vlastně, když jsem si dělala přípravu na tenhle rozhovor, tak se mi vnucovala jedna otázka, která možná bude znít divně a musím se zeptat. Kdybys měl dělat reklamní kampaň sám na sebe, co by v ní bylo? O čem by byla? A jak by vypadala? Velký auťáky, velký hodinky, prachy. Zlato. Hele, jaká by byla? Byla by z přírody. Byla by třeba jako rajec. Jako rajec?
Taková by se mi líbila, kdybych dělala sám na sebe. Protože to je poloha, ve které se já sám cítím nejlépe. Nejautentičtěji. Nejméně se musím režírovat, nejméně se musím snažit. Protože to chození v přírodě, v divoké přírodě, je strašně prostě autentický. To se neptá, kdo seš, jaký seš, co chceš. Ta cesta před tebou leží a ty prostě jdeš. A musím třeba i říct, že když jdu nějakou dlouhou cestu, tak cítím, jak mi postupně den za dnem upadají svaly v obličeji. A ty vlastně přestávám pracovat s mimikou, kterou neustále používáš tady na vás, na všechny, že jsme prostě sociální opice, tak tu mimikou nějak jako vyjadřujeme. A úplně cítím úlevu v obličeji, jak se mi prostě jako rozlívá obličeje jak máslo na plotně. Minuta ticha. Říkal jsi, že to, co máme vevnitř, tak se potom manifestuje jako navenek. Co manifestuješ ty? Když se takhle na tebe podíváme, co manifestuje? Zakrývám nejistotu. Zakrývám nejistotu. A z čeho? Obecně, obecně. To je mnoho věcí, to bychom tady byli dlouho a, byli bys, a já bych musel ležet na sedačce. A musel bych ti platit. Tu my tady nemáme. Takže to nemůžem. Takže nejistotu nějakým způsobem zakrývám. Demonstruji drzost nějakou, ta mě baví. Teď, to neznamená, že to bude za 5 let stejný. Určitě demonstruji nějakou spolehlivost, protože tu mám a myslím si, že na ní lidi reagují dobře. A asi rád působím chytře. To bych tak řekl, tak shrnul. Možná ještě demonstruješ velkou otevřenost, to nebývá zvykem, a přiznávat věci takhle. Ale to je taktika, jak nebýt zraňovaný. Jo, asi jo, ale i tak je to trošku neobvyklý, bych řekla. Jo, ale je to právě moje taktika, jak nedostávat ty hejty, jak nebýt zraňovaný. Protože když vlastně jako řekneš, já se bojím, já mám strach, já se sebe pozoruju, já mám rád tohle, tak vlastně lidi vezmeš mi jako vítr z plachet, jako trochu jim vezmeš ty karty z rukou, protože na mě určitě je vidět, jaký jsem. To na mě poznají lidi. A ve chvíli, kdy já to budu zakrývat, tak se jim bude strašně líbit se do mě trefovat a vybírat si to a používat to. A ve chvíli, kdy já to prostě položím na stůl, tak, tak je to lepší. Vlastně nebo je to obrana, je to jako obrana nějaká. No přeci jenom po 22 tuším letech v marketingu a nekoukáš se taky sám na sebe někdy očima jako režisér. Musí být těžký se od toho oprostit po té době. Je to tak. Ale čím jsem starší, tím je to lepší. No a jaký film režíruješ teď? A který bys chtěl režírovat v následujících letech? Ale dobrá otázka, děkuju. Teď režíruju film Příležitost středního věku. To znamená, skončily mi ty rodinné povinnosti a tím pádem si můžu trochu dělat, co chci. A to si užívám, protože experimentuju, zažívám, zkoumám, co by mě znova bavilo. Tak teď je to takový hedonistický, takový jakože každý den korálek. A fakt, když jedu ráno autem, já mám rád hrozně radní cesty autem, tak přemýšlím, jak si dneska s příjemným den, co udělám pro sebe, aby to bylo fajn, příjemný. Někdy to je jídlo, nějaký konkrétní, někdy to je, že někomu zavolám, někdy to je, že se půjdu projít, někdy to je, že zapíchnu práci dřív, někdy to je, že... No, takhle, jakoby, jak se fakt potěším a udělám to. A co bych chtěl režírovat, je... Já bych rád režíroval film o člověku, který nemá vnitřní hranice, který není definovaný minulostí. To mi přijde úplně nemožný. No je, ale rád bych ho režíroval, dostal to Oscara. Tak jo, velká ambice. No to jo, ale když půjdu po velký ambici, tak i když ji nedosáhnu, což ji nedosáhnu, tak určitě dosáhnu výš, než kdyby... Třeba 80%. A to je lepší než nula. To jo, všem je nevím, jestli je dobrý být člověk bez minulosti. Nebýt jí definován. Mít minulost, je, takhle, minulost miluji a chci jí mít, protože je to stopa nějakého mýho života. No a to tě přece zákonitě musí definovat, jinak to nejde. No to si nemyslím. Myslím, že existuje možnost, neviděl jsem ji ještě v životě, ale věřím, že existuje, že se můžeš odpoutat od minulosti v tom, že tě definuje kým jsi. Že třeba, jak ti to přiblížit? Dělám to třeba tak, že když jsem v přírodě a mám opravdu jenom těch 4 kila věcí na zádech, tak jsem úplně někým jiným, než jsem v Praze a nedefinuje mě to, že bych
chtěl večer sprchu. Jo, tak, tak, tak. Nebo že bych musel mít večer sprchu. Mě se vlastně osvobozuje. A to jsou ty fyzické věci, ale mě by samozřejmě zajímaly do budoucna jako i ty psychologické jako osvobození. Mm-hmm. Třeba od toho chlapáctví. Mm-hmm. Abych viděl chlapa a neudělal jsem si o něm žádný názor. Vyplývající ze stereotypu. Když ona je otázka, jestli v té přírodě nejsi právě proto, že tě ta minulost nějakým způsobem definovala, aby si v ní byl. Hmm. Ale to už zabíháme docela hluboko do psychologie. A taky na závěr ještě. Můj známý psycholog Jan Benda říkal vlastně, že jako naše já se skládá teď, nevím, jestli to úplně padne na úrodnou půdu, jestli nedostanu nějaký hej. No, hej. Naše já se skládá z narativního ega vlastně, narativní já potom, až je tam druhá část toho vlastně a my to potřebujeme, protože kdybychom to neměli, tak budeme schizofrenici. To si říkal taky v nějakém podcastu, že si dal synovi hodinky s nápisem Neboj se? Aha, neboj se. A čeho ty se bojíš? Neúspěchu a ostudy. Toho se bojím. Ale Peťo, takhle nemůžeme jako uzavřít náš podcast. Ne, protože já mám ještě jednu otázku. A ta zní, kdyby si nebyl markeťákem, člověkem, který spolu zakládal Boomerang, extrémně úspěšnou agenturu velikou, kdo bys byl? Architekt. Jo? Na 100%. Celý život už byl architekt. Chtěl bych být raději architektem než markeťákem, protože je to takovej ten sen, který mi dovoluje, když jsem naštvaný na marketing a na svoji práci, si říct, to jsem měl dělat radši, tohle z toho by bylo lepší. Ale ono to je docela podobný, protože znova tam máš vizuální složku, znova tam máš vnímání klienta a jeho požadavků, znova tam máš vnímání kontextu toho místa, znova tam máš budování něčeho a ono mně opravdu přijde, že já jsem jenom, že ten marketing nebo marketingová komunikace je taková trochu obyčejnější architektura, ale to bych fakt chtěl být a možná třeba budu. Jo. Tak my třeba ti to určitě přejeme. Tak držíme palce a děkujeme za rozhovor, Martina. Já děkuji, že jste mě pozval. Ať středověk přinese příležitosti tohoto typu. Kežby. Děkuju. Díky. Díky moc. Martine, co máš v batohu? Batoh nosím hrozně rád. Každý den. Je to takový moje nejoblíbenější zavazadlo. A mám tam věci, které potřebuju, ale mám tam taky věci, které mám fakt rád, které nosím rád. A možná tou první věcí je Remarkable, což je de facto tablet, ink paper, který mi dovoluje nenosit sebou papír a tušku, ale pracovat na něm. Já na něm čtu knížky. Dneska už řekl bych půl na půl fyzický versus právě na tomhle tom tabletu a jeho obrovská výhoda je, že nesvítí, je to skutečně papír. Ten pocit, když na něm prostě píšete perem, je úplně jako nádherný, ten prostě miluju. A je to takzvaně distraction free tablet, to znamená, nemůžu na něm prokrastinovat, musím na něm jenom tvořit. Takže to je první věc. Pak mám tady nůž. Memento Mori, ten mám od Petra Máry. Bohužel mi nedal žádnou exkluzivní číslovku. Mám tady A, je to jenom se, má to tady, no. Ten nosím a ten používám, když prostě potřebuju. Takže nenosím švýcarák, ale nosím právě tenhle ten od Petra jako dárek. A navíc samozřejmě Memento Mori, pomni smrti, je docela dobrý sdělení, zvlášť na noži. Že? Zvlášť na noži. Jsem úchyl na mezizubní prostory. Nedokážu se najíst bez toho, ani bych si potom vyčistil zuby mezi zubama. Doporučuji všem, kteří to nechtějí dělat, se nikdy neskoušej, protože tam stanete závislí a pak už to jako nejde jinak. Takže jsem známý tím, že mám všude tady ty týpíčka v autě, v batohu, v kapsách a to prostě nosím, když večer na party, tak tohle to mám vždycky sebou a vždycky si šťůrám mezi zubama někde na toaletě po jídle. Mám tady klíče od auta, mám auta rád, moc. A auto je moje nejosobnější prostředí. Že když se mě zeptáte, kde se cítím nejbezpečnější a nejlíp, tak je to v autě. Takže miluji nasednout do auta, miluji jet autem, pustit si muziku, pustit si vytápění sedaček a přemýšlet, mluvit si nahlas, zpívat si. To fakt mám jako rád a cítím se opravdu nejlíp v autě. A čím jezdíš aktuálně? Já teď jezdím Mercedesem už asi 20 let, takže střídám jednoho Mercedesa za druhým. To moje poslední mám 5 let. Mám ho strašně rád, ale zdá se, že už odchází pryč. Takže přijde nový Mercedes? Nepřijde. Chtěl bych po 20 letech přerušit kontinuitu této stuttgartské značky a chtěl bych jít do Volva.
Tak uvidíme, za rok se potkáme třeba. Uvidíme, jaký budeš mít klíčky. Do středního věku mi přinesla Volvo, takže bych chtěl zkusit Volvo. Chtěl bych možná zkusit operák, přestat vlastně auto vlastnit, ale zkusit tu službu, to, že to budu brát jako mobilitu, to, že budu mít komfort nějaký služby, takže tohle je ta věc, kterou teď asi vyzkouším na 90%. A poslední věc, kterou nosím batušku, jsou brýle Persol, značka, kterou taky mám hrozně rád. Ty mám docela zaprášený. Tyhle jsou skládací. Tyhle ten model nosili tramvajáci v Miláně. Dá se takhle nádherně složit, takže fakt jeho můžete nosit batůšku. A slyšel jsem, že prý ten typický prvek Persolu, takovej ten kovovej trn, který spojuje ty brýle s těma nožičkama, takže to je vlastně z katedrály v Miláně, která tímhle je vlastně opásaná a drží dohromady. To znamená, líbí se mi strašně, to má nějaký historický kontext, že to vlastně nosí tramvajáci, dneska jsou to, že jo, high fashion brýle, ale ono to vlastně jako hodně módy vzniklo z pracovního oblečení nebo z uniformy nebo z něčeho takového, to je to taková připomínka, že ty věci, které jsou dneska fancy, tak vlastně vznikly jako utilitární, jako funkční věci, které nějakým způsobem chránily proti dešti, proti něčemu. A my to vlastně dneska nosíme jako fashion a nechápeme ten kontext, který to vlastně má. A proč má Barbary kabát, tady jakoby kapsičku jednu připínací, protože my už prostě pistoli nenosíme, aby nám do ní nenateklo, že jo. Poutko na granát, granáty taky nemáme. Granáty taky nemáme, přesně tak. Tohle je mých nějakých 5 věcí, které fakt mám rád a nosím je každý den. Super, tak děkujem a možná si ty brejle dáš na oči teďka, abys nám ukázal, jak v nich vypadáš. Já jsem zaprášený, protože je zima, takže nebudu úplně čistý. Ale Persoly prostě udělají z každého chlapa. Přišel to teda jo. Přišel prostě James Bond. Tak díky. Díky moc.